Krásný den, zdravím vás z malebné obce Horní Kounice, kde vám nabízíme ke koupi dvoupodlažní rodinný dům s příjemnou předzahrádkou, prostorným dvorem a krásnou rovinatou zahradou. Rodinný dům se nachází na samém okraji východní strany Horních Kounic, které leží necelých 15 km od města Moravský Krumlov v okrese Znojmo. Tato malebná obec Horní Kounice se pyšní svými 12 km čtverečními a necelými 300 obyvateli, díky čemuž se tu můžete těšit z klidného rodinného života. Námi nabízený dům stojí na zastavené ploše a nádvoří o výměře 674 metrů čtverečních a krásná oplocená rovinatá zahrada se vzrostlými stromy má svých kouzelných 777 metrů čtverečních. Celková plocha pozemku tak čítá 1451 metrů čtverečních. Výstavba domu se datuje k roku 1960. Jako stavební materiál byly použity cihly a tloušťka obvodového zdiva je 50 cm. Aktuální dispozice nabízí 3+1 s možností rozšíření o podkrovní bydlení. Za vstupními dveřmi je prostorné zádveří, ze kterého je vstup do spodní obytné části. Zde najdeme velice praktickou komoru, koupelnu, toaletu, dva pokoje. Velkou kuchyni s jídelním koutem. Patro domu nabízí vstup na terasu. Velice praktickou šatnu, pokoj a vstup na prostornou půdu. Také zde vidíte tu širokou škálu příležitostí, společné velké rodinné bydlení anebo dvě na sobě nezávislé bytové jednotky. Zde se může realizovat opravdu každý. Zatravněný prostorný dvůr je ideální na posezení s přáteli či v rodinném kruhu. Najdeme zde i dílnu s úložným prostorem pro zahradní nářadí, garáž a chcete-li chovat domácí drůbež, tak vám tato hospodářská stavení přijdou určitě vhod. Milovníci zahradničení si přijdou na své hned za dvorní bránou, která nám odkryje překrásnou oplocenou rovinatou zahradu se vzrostlými stromy a vlastní studnou o hloubce 12 metrů. Jste-li vlastníky tak krásného pozemku, tak jistě oceníte, že na dvůr i zahradu je vjezd boční bránou z hlavní ulice, ale i z obecní cesty, která je hned za vaší zahradou. Zahrada nese své plody a proto nesmíme zapomenout zmínit sklep, který se nachází pod větší částí domu. Je rozdělený na tři velké komory a pohodlně zde uskladníte vše potřebné. Dům je napojený na obecní vodovodní řád, dešťovou kanalizaci i plynovod. Odpad je zde řešen vlastním septikem. O teplo domova i ohřev vody se nejdříve staral kotel na tuhá paliva a později pak plynový turbokotel. Rodinné bydlení, pohoda, klid, to všechno je garance této krásné adresy. A o zcela kompletní občanskou vybavenost se vám postará nedaleký Moravský Krumlov. Budu se s vámi těšit na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.